zdravíme v Chrudimi. Já vás taky zdravím. Ano, odkud jste dorazila? Dorazila jsem z Prahy. To jsme zjistili na Facebooku, že vy bydlíte nedaleko Prahy. Nebo ano, já bydlím ve Vysokém Újezdu. Ano, ano, ano. V Zámeckých zahradách. Tak nějak to je. Co jste nám s sebou přivezla? Určitě několik pánů, jak vidíme. A co nám úžasnou dneska... kapelu Classic Ghost Jazz, která vznikla v roce 2001, ale teď máme v poslední době nové složení, protože hraje s náma David Vrobel na saxofon a Jaromír Helešic na bicí nástroje, jinak František Uhlíř na basu a já vedu kapelu a Pavla Šénová na piano. Vy máte klasické hudební vzdělání, i někteří pánové mají klasické ano. hudební vzdělání, vy jste studovala v Ostravě. Začínala jsem v Ostravě a potom jsem končila v Brně. A pak jsem ještě si vystudovala druhou, a to byla jazzová konzervatoř Jaroslava Ježka v Praze. Co nám dneska zahrajete? Náš repertoár je složen jak z klasické hudby, tak ze standardu a tak z vlastní tvorby. Z klasiky to bude Johann Sebastian Bach, potom by to byl Leoš Janáček, část ze sonáty 1.10.1905 před Tuchu. Potom by to byly dva Španělé, Albéniz, romantický skladatel 19. století španělský, který napsal preludium pro kytaru a my to máme upravený pro kapelo, pro piano. A Manuela de Falio Fire Dance, což je ohňový tanec z baletu Čarodějná láska. Z té vlastní tvorby by to byla od Františka Uhlíře skladba Maybe Later a ode mě My First Blues. A potom z nějakého soudku mainstreamu by byl třeba Night and Day, anebo dokonce tam máme Tenor Madness. Ta cesta k téhleté kapele byla takovou přirozenou, protože to bylo vyústění toho, co já vlastně jsem v životě dělala a studovala. Já jsem v 35 letech přijela na jazzovou dílnu, protože jsem se chtěla naučit improvizovat a objevila jsem jazz. Takže jsem se vlastně přihlásila na konzervatoř Jaroslava Ježka a vystudovala jsem ještě jazzárnu. Přitom jsem jezdila do Frýdlantu v Čechách na jazzové dílny, kde taky učili kolegové z Berkeley, z Ameriky. A tam jsem se seznámila s některými lektory a vlastně strašně mě začal ten jazz zajímat. A při tom studiu jsem založila kapelu, která hrála normální mainstream. A v roce 2000 někdy jsem byla oslovena, abych zastupovala Eduarda v kapele Baroque Jazz Quintet. A tam jsem vlastně zjistila, že je to moje parketa, kombinovat klasiku s jazzem. Takže hned, jakmile jsem tohleto zjistila, tak i Emil Viklický mi říkal, že vlastně si mám najít nějakou svoji tvář, tak jsem udělala nové seskupení a to bylo nejprve trio. Franta Uhlíř, Milan Vitoch a já vlastně jsme hráli klasiku s jazzem. A pak jsme přibrali ještě další muzikanty. Někdy hrajeme se saxofonem, s trumpetou jsme hráli se zpěvákem. To duo s panem Viklickým, to je ještě funkční? To duo je funkční, míváme tak zhruba dva koncerty do roka. Protože dva klavíry, které budou kvalitní na jednom pódiu, je velmi náročné, protože se musí sladit, přivést většinou to jedno křídlo. Takže jsme koncertovali třeba na Akademii muzických umění, kde v sále jsou dvě křídla, nebo v rozhlase, kde jsou dvě křídla, kde jsme taky teda točili tu desku. A nebo třeba v Jiřetíně pod Bukovou, kde je fabrika na loutky, kde se vyráběly teda mechaniky klavíru a je tam jeden úžasný člověk, který opravuje Steinwaye. A zapůjčil tam teda vlastně další krásné koncertní křídlo, takže tam jsme taky koncertovali v Anežském klášteře, prostě tak různě, když někde poštěstí. Thank you.
Thank you.
Zeptal jsi?